Vítejte v Koreji. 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 Češi do toho, Češi do toho. Mám tady biatlonistu Michala Krčmáře. Michale, taky je ti taková zima? Co jsem zase říkal? Je tady zase hrozná zima, ale tohle to se fakt nedá přežít. Vstoupili jsme do jiného stupně pálivosti. To hodně pálivý. Někde je to hlava. Jako jestli chcete slyšet potřeby, tak je to docela pálivý. Dnes dorazí do Koreje i další čeští sportovci, mezi nimi například Eva Ledecká. A budeme vám přinášet zajímavý obsah, ne? Další čeští sportovci, mezi nimi i Eva Ledecká. Sledujte nás na YouTube, těšíme se na vaše doká... Tady se mě, jestli mě to baví, koukni na ty davy, já bych, že asi jo. Jestli chceš být bohyně jako já, odebírej. A jsme v Soulu! Jsme v Soulu! Trošku se mi kroutí pusa. To je dost hnusný tohle. No pozor. No je vidět, že v Koreji ještě pořád frčí spinner. Panna za pangas mi dá. Jedeme správně. Pan říkal, že jedeme do Pražského hradu. Je tady skoro stejně narváno jako v Praze. Pouze ten Orloj nefotí Asiati, ale fotí ho Evropani. Vítejte v Koreji. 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 Hoši, vy po mně chcete věci. Excuse me, na co čekáte v té frontě? Ani Korejci sami nevědí, na co čekají, ale asi to stojí za to, protože ta fronta je vážně super fronta. A to normálně, vidíš tam? Sušená ryba. To je fakt hrozná zima, já jsem úplně stuhla, já vůbec nevím, jak to o tom tady půjdu někde na záchod. Ve švédském domě si můžete vyzkoušet, jak se cítí Michal Krčmář na svém olympijském startu a 1, 2, 3. Češi do toho, Češi do toho. Takže my jsme s Kovem celý den lovili korejský fanoušky, aby jsme zjistili, co věděli o České republice. To zní zlověstně. My jsme se jich jenom ptali, ale nemáme žádný zbraně ani u sebe střelný, to mají. Tady na vyhlášeném tržišti Namgeung, on se tak nemůže nevím. Takže si jdu koupit tady na vyhlášeném tržišti Namdegungu. No a první olympiáda čeká i, jak se jmenuje Davidová. A první olympiáda je to i pro Markétu Davidovou. No a včera jsme na kávě potkali Michailu Šifrinovou. Jak se jmenuje? No a včera jsme na jídle potkali i Michail. Jak moc jsem moderátor, musí udržovat? Moderátor nevím, komentátor. Nic si z toho nedělej, Tomáš. Pomalovaný, politej, volejem od hlavy až k patě. A hrozně mu to seklo, říkali holky. Takhle to je slušný hnus. To je mrtvý věci. To je strašný pohled. Kabině jsem zaslech, že kdo nesleduje naše videa, fandí Kanadě.